Vítejte u další hodiny matematiky zaměřené na slovní úlohy, které se řeší pomocí rovnic a tentokrát to budou úlohy o pohybu. Pan učitel nám dnes jenom sděluje, že má pro nás dvě úlohy. Tak pojďte, podíváme se na ně. Zopakujme na úvod, jakým způsobem se řeší rovnice slovní úlohy pomocí rovnice s jednou neznámou. Toto je výstup, který jsme si řekli v minulém videu, když tak se na něj podívejte. To znamená, velice důležitým krokem je si přečíst zadání. Tak a pak už jenom zvolit neznámou a pomocí neznámé vyjádřit všechny ostatní údaje ze zadání, sestavit rovnici, vyřešit ji, provést zkoušku a odpovědět na zadané otázky. Tak, pojďte na první příklad. Z Brna vyjelo směrem do Prahy osobní auto průměrnou rychlostí 90 km za hodinu. Z Prahy nákladní auto ve stejný okamžik směrem do Brna průměrnou rychlostí 60 km za hodinu. V jaké vzdálenosti od Prahy se potkají, je-li to z Brna do Prahy 200 km? U těchto příkladů, vy je znáte z fyziky, je velice dobré si nakreslit obrázek. Takže B bude Brno. P bude Praha, takže máme Brno, Praha a vzdálenost je 200 km. Z Brna vyjíždí osobní auto průměrnou rychlostí 90 km za hodinu, takže VO jako osobního auta. Ve stejný okamžik z Prahy vyjíždí nákladní auto průměrnou rychlostí VN, vidíte, že je menší než toho osobního. Ptáme se, v jaké vzdálenosti od Prahy se potkají. Takže nastává tady tato situace, že ta auta jedou tímto způsobem proti sobě a v určitém okamžiku se potkají. To je místo setkání a nás bude zajímat ta vzdálenost od Prahy, to znamená dráha, kterou urazilo to nákladní auto. A samozřejmě ten zbytek je dráha, kterou urazilo to osobní auto. Pokud chceme řešit takovouto slovní úlohu, tak musíme znát vztah pro dráhu rovnoměrného přímočarého pohybu a to je vztah S rovná se V krát T. Přičemž S je dráha, V je rychlost toho pohybu toho tělesa a T je čas, po který ten pohyb trval. Pro nás čas T zde nikde nevystupuje, takže jistě už tušíte, že to bude zřejmě naše neznámá. Takže můžeme si označit, že čas setkání bude neznámá T. No a nyní můžeme vyjádřit, že dráha osobního auta, znamená dráha, kterou urazilo osobní auto, z tohoto vzorečku vypočítáme je V krát T, T je neznámá, tak T necháme a za V dosadíme rychlost osobního auta, to je 90. Takže 90 T. Dráha nákladního auta SN bude ze stejného vzorečku V nákladního auta krát T, V nákladního auta je 60 km za hodinu, tak to bude 60 T. No a také víme, že celková dráha je těch 200 km. Tak, co teď s tím provedeme? No tak musí platit, že dráha osobního auta plus dráha nákladního auta se musí rovnat celkové dráze. Takže dráha osobního auta plus dráha nákladního auta se rovná celkové dráze těch 200 km. No a nyní už vidíme rovnici o jedné neznámé, tou neznámou je T. Takže nejprve zjednodušíme 90 plus 60 je 150 se rovná 200. Nyní celou rovnici podělíme 150 a dostáváme, že T se rovná 200 lomeno 150. Můžeme krácením 10, 20, 15 na ještě 5 a dostáváme 4 třetiny.
Takže zjistili jsme, že od okamžiku, kdy auta vyjedou osobní z Brna, nákladní z Prahy, tak za 4/3 hodiny, to je 1 hodina a třetina, a třetina je 20 minut, takže za hodinu 20 minut se potkají. Ještě jednou se podíváme do zadání a otázka zní, v jaké vzdálenosti od Prahy se potkají. Takže vzdálenost od Prahy je tato vzdálenost, jinými slovy se ptáme, jakou vzdálenost urazí to nákladní auto. Takže čas T teď dosadíme do vztahu pro dráhu nákladního auta, takže SN se rovná 60 krát T, T jsme vypočítali, že jsou 4/3, takže dosadíme za T 4/3. Tak teď vidíme, že ještě než budeme násobit, že můžeme pokrátit 60 a 3, a vychází nám 20 krát 4, což je 80. Co jsme vypočítali? Vypočítali jsme dráhu, to znamená kilometrů, takže odpověď bude, že auta se potkají 80 kilometrů od Prahy. Z Brna vyjelo směrem do Prahy jak nákladní auto průměrnou rychlostí 60 km za hodinu, tak i osobní auto průměrnou rychlostí 90 km za hodinu, ale to osobní auto vyjelo až po půl hodině, co vyjelo to nákladní auto. Začneme opět náčrtkem, takže Brno-Praha, z Brna vyjíždí nákladní auto průměrnou rychlostí VN, což je 60 km za hodinu, a vyjíždí také osobní auto průměrnou rychlostí V0, VO, osobní 90 km za hodinu. Ta situace je taková a po půl hodině vyjelo osobní a to osobní auto ho dohnalo. Otázka zní, v jaké vzdálenosti od Brna dožene osobní auto to nákladní. To je tento okamžik. Tak, pojďte zkusíme, to znamená, to je ten údaj, který my máme vypočítat, to znamená, tato vzdálenost je naše cílem našeho výpočtu. Opět vyjdeme ze vztahu pro rovnoměrný přímočarý pohyb, to znamená, dráha přímočarého, rovnoměrného přímočarého pohybu se vypočítá V krát T. Opět. O čase, kdy se setkají, nic nevíme, pouze víme, že to jedno auto vyjede po půl hodině po tom prvním vozidle. Takže čas jízdy nákladního auta, to je auto, které vyjíždí jako první, neznáme, do okamžiku střetnutí, tak si ho označíme T. To bude naše neznámá. Čas jízdy osobního vozidla, to osobní vozidlo vyjede až po půl hodině. To znamená, jestliže nákladní vozidlo pojede po dobu času T, tak to osobní pojede o půl hodiny méně, takže T minus půl hodiny, T minus 0,5. O půl hodiny pojede kratší dobu. Nyní už můžeme vypočítat dráhu nákladního vozidla. Dráha nákladního vozidla je X a je to V nákladního vozidla krát T. Rychlost nákladního vozidla je 60 km za hodinu, tak 60T. Dráha osobního vozidla je taktéž X a je to jeho rychlost krát čas, po který jede, ale on jede čas T minus 0,5 hodiny. Takže 90 krát T minus půl hodiny. No a teď platí to, co jsem tady již nastínil, já to ještě znovu zobrazím, že pokud ta auta tak to vyjedou, prvně nákladní a po půl hodině teprve osobní, tak platí, že obě dvě auta ujedou stejnou dráhu. Stejnou dráhu X. Takže musí platit, že dráha nákladního auta se rovná dráze toho osobního auta. Takže dráha nákladního auta se rovná dráze osobního auta. No a teď tady máme, už vidíme rovnici o jedné neznámé, tou neznámou je T. Pokud si vzpomenete na postup, tak první se zbavíme zlomku, potom závorek. Takže zlomky zde nemáme prozatím, i když 0,5 je jakási
bychom mohli vyjádřit 5/10 ve tvaru zlomku. Každopádně prvně se zbavíme závorek. To znamená, roznásobíme závorku 90t a 90 krát půl je 45. Takže 90t minus 45 se rovná 60t. Druhý krok. Minus 45 chci mít na druhé straně rovnice, takže přičtu k oběma stranám rovnice 45 a dostáváme 90t se rovná 60t plus 45. Další krok, všechny výrazy s neznámou chci mít na jedné straně rovnice, takže od obou stran rovnice odečteme 60t. Takže dostáváme 90 minus 60 je 30t. 60 minus 60t se odečte a zůstává 45. No a nyní celou rovnici podělíme 30 a dostáváme, že t je 45 třicetin. Pokud bychom ještě pokrátili, vidíte, že můžeme krátit 15, zde zůstane 2 a zde zůstanou 3, takže 3 poloviny. Takže vyšlo nám, t je 3 poloviny, což je doba, po kterou pojede nákladní vozidlo. Podíváme se opět, na co se nás ptají. V jaké vzdálenosti od Brna dožene osobní auto nákladní? No, v té vzdálenosti X, což je dráha, kterou urazí kterékoliv z těch vozidel, takže pro nás je jedno, jestli dosadím do dráhy pro nákladní vozidlo nebo pro osobní. Samozřejmě my dosadíme do toho vztahu, který je pro nás jednodušší, a to je teda těch 60. Takže dosadíme do dráhy, která je vyjádřena pro nákladní vozidlo, 60T, za T dosadíme ty tři poloviny, které jsme teď vypočítali. Opět vidíme, že můžeme pokrátit částečně. A 30 krát 3 je 90. Takže vychází nám, že ve vzdálenosti 90 kilometrů od Brna dohnalo osobní auto to nákladní. No, máme druhý příklad. Já ještě tady si dovolím jednu takovou poznámku. Co kdyby nám vyšel čas 5 hodin? Teď odmyslete od toho zadání, jestli to možné je nebo není. Dejme tomu, že by ty rychlosti byly podstatně jiné. Co kdyby nám vyšlo 5 hodin? Tak co by to znamenalo? 5 hodin, tak kdybych dosadil 5 hodin do té dráhy nákladního auta, tak 60 krát 5 je 300. Vyšlo by mi ve vzdálenosti 300 km od Brna. Ale my víme, že Praha je vzdálena pouze 200 km, to znamená, opět bychom mohli říct, že tato úloha nemá řešení, protože to auto osobní, to nákladní, při cestě do Prahy nedožene, dohnalo by ho až někde za tou Prahou. No. Tak to je jenom zase taková poznámka, že je potřeba do toho dát i ten fyzikální význam a také selský rozum. Prošli jsme si dva příklady. Jeden byl, kdy vozidla jeli stejným směrem, druhý příklad byl, kdy vozidla jela proti sobě. Samozřejmě teď se můžou ty varianty různě mixovat, takže můžou jít proti sobě a jedno vyjede později než to první. A tak dále. Můžeme shrnout, takže postup řešení těchto slovních úloh o pohybu je velice podobný, jako byl při řešení obecně úloh, slovních úloh. Jen zde upozorním, samozřejmě musíme si uvědomit, o jaký pohyb se jedná. Znamená, pokud se jedná o rovnoměrně přímočarý pohyb, tak dráha rovnoměrně přímočarého pohybu je vyjádřena tímto vztahem. Samozřejmě ten pohyb může být jiný, může to být volný pád, může to být rovnoměrně zrychlený, rovnoměrně zpomalený. Takže já tady mám pro rovnoměrně zrychlený, už bych měl takovýto vztah. A tady už vidíte, že by to nebyla lineární rovnice, ale kvadratická, kterou zatím řešit neumíme. Ale mám zde ten vztah jenom z důvodu, abyste si uvědomili, že ten pohyb nemusí být opravdu jenom rovnoměrný přímočarý. My se zatím soustředíme tedy na ten jednodušší případ, a to je rovnoměrný přímočarý pohyb. A tady už ten postup je stejný, znamená, zvolíme si neznámou, velice často je to ten čas T. Pomocí té neznámé vyjádříme zbylé údaje ze zadání, sestavíme rovnici, vyřešíme ji, dosadíme zpět do těch našich
z bílých údajů, které jsme si vyjádřili ze zadání, což je zkouška, a odpovíme na otázku nebo otázky. Samozřejmě těch otázek v tom zadání může být několik. To je vše. Pan učitel nám jenom připomíná, že pokud nebudeme počítat, tak samozřejmě tyto úlohy nám nepůjdou. Je potřeba získat jakousi praxi, jakýsi pocit jistoty, a ten získáme jedině tím, že takových příkladů spočítáme ne dva, tři, ale desítky. Mějte se pěkně, nezapomeňte na odkaz, na kterém najdete další videa do matematiky a do fyziky, anebo přímo si dejte odebírat celý kanál. Já se na vás budu těšit u další hodiny, která bude věnována matematice anebo fyzice. Nashledanou.